Aby to nebyla lokace. Já myslím, že si máte čas, mám zastupně. To jsou podmínky. No ano, kvalitní zábor. Všichni tam byla zábor. No, to je to. Jo, jasně, vole, jo. Ještě pořád. Ne, už mám přepsaný pravdě. Teď nevím, jak na to přišla. To je váš kuň? Ty prac pravdě informace. To byla spod tím největším, co tady bylo. Ano, správně si mi. Takový to tam. Ty vole, debile, ty vole,